Mašinka, touší se Tomínka, jede do dále, už spalí děti. No a teď skákal pes. Kakao pes, četl pes, louko, šel se mi na myslivec, péro na kabouku. Pejsku. Náš totilas stále, nesi sám a kakao pes, četl louko, šel za ním myslivec, péro na kabouku. Pejsku náš, to děláš stále, nesi sám A skákal dále. dále. Co ještě umíš? Pesí, lili, Antoničku, pojedeme na domeček. Pojedeme na Luka. Pojedeme na Luka. Až kukačka. Zakuka. Kuku. Kuku. Kukačka už. Naša kola. Kuku. Naša kola. Zakukala. Zakukala. Má panenka zaplakala. Zakukala. Ty kukačko, nekukej. Má panenko, neplakej. Tak mi zamávej. Zamávej. 20. července 2011. Kuk.